Čau, tak to Sonia, jak to Pár, dopadlo? vole, pičo, mě ani nemluv, vole. Já jsem se ožral a poslal jsem jí do řiti. Pičo, mě to tak sere, vole, já jsem mu tak miloval, kámo. Bože! Ty největší holky chodí na ty největší hňuky, vole. Ale to je ta tvoja, vole. Olina. Božuka a poslal do prdele, je to, není to s ním normální, no. Ten na piču, ten alkohol, takže. Alkohol dělá svoje, no. Pičo, s tím, já jsem se tam pobil s tím čurákem, to jsem měl na valeně jak doga. A ona to vzala špatně, že jsem ho zmátil, tak hodí to vala a mě poslala do řiti a teď chodíš. Jsi s tím neměl vůbec špinit ruce. A ty ženské, to je s tím mám možná. Ani dětky neměla piča jedna, vole. Také brosle. Jo, tam je také věšaky, to je... Jedna má brospičky a druhá má věšačky, vole. A tak pičo co, vole? Jaké měla vůbec vlasy, pičo? Vlasy takové černé, jako... Pěkné vlastně měla. Opálená. Ne, opálená nebyla. A byla hezká aspoň. Já už si ho nepamatuju moc, já jsem byl většinou žrádý, že? No, většinou jak jsi viděl. Mluví za sebe, vole. A tak jako byla pěkná, ale... Kráva prostě. Na glaus, ale jinak taková bledá. Taková bílá jak stěna. Piča jedna. Co ty? Ale opálené, Chceš už dát sladky? Ani potom moc netoužím, no. Piče, nebolí ti zádas, Nebolí všechno, ty jsem ani neviděl, kde jsem se ráno vzbudil. Probudil jsem se vedle ní, říkám, ty vole, co tu dělám, zase vedete krávy, ale samozřejmě slyšel, tak už jsem to s ní dokončil, no. Šel jsem dom. A teď jsme tady, no, kecáme. Ještě čurák bolí ze včerejška, pičo. 3 baby jsem přefikl. Ty vole, no, ty jsi děvka, z toho jednou něco bude. No, spíš nebude. Na hovno, pičo. No. Ale ne, já už, ne. Já si chci najít nějakou natrvalo. No. Tak aspoň na týden a... No, tak je nám skoro 20, to už musíme usadit prostě, no. Tak jo, musíme se usadit, no. Pičo, kámo, ale ne, já se potřebuji ožrat ještě. Já taky, ale to dneska už se nevole, ta Sonia, pičo. Já jsem takový čudák. Tak vole, my máme takový hezký vztah spolu, víš jak? Jo, a já to pak pošlu do kytek, já jsem takový chuj. Vy jste se měli tak dobře, tak vy jste byli přesně jak puberťáci, když spolu chodí a Jože? drželi jste se za ručičky, chodili jste spolu všude. Jože? A tak jste si to pochopili. A jsem mi odpanil jsem mi, chápeš to? Ale i to prostě. Já jsem odpanil tolik holek už, že? No. A ty? Tak ty jsi takový věrný. Zatím jen 2 jsem odpanil. A ani jedna ani neví, ale... To ještě chodí za kurvou. Já už ne. Ale já jsem nikdy nechodil. Já jo, bohužel. No, ty. Ne, tak jsem měl jednu známou v kruhu, ona mě vzala už 15, tak jsme si uvidíte, pičo. No, za to nechtěla, líte. Ale to máš dobré, na jak dlouho jsi měl? Na noc, na hodinu? Na noc a na den. Na noc, to máš jaké dobré. Na 2 dny a na 3 noci. Ale tak užili jsme si spolu, bylo to hezké. Ale asi jsem chtěl HIV, pičo. Jsem chtěl doktorce, ona říkala, že ty testy nejsou vůbec dobré. Ale... Filcky jsem chytil, malé filcky. Ale filcky to máš v pohodě. To se ti vylečí, to máš v pohodě. Pičo, filcky, to jsou ti brouci malí. Penis. Tak já vím, co to je, ne, ale... Pičo, duškama jsem to stříhal, to nešlo. Tak jsem si zapadil křak, zhořel mi křak a filcky zhořený. Pičo, tak je opelu na čudákovi. Nejlepší, no. A pak máš čudáka jak kvarku, vole. No. Malého černého, že? Spáleného. Já to jsou špatky. Já jdu za tou Soniou. Čau. Čau. Zatím, Tondo. Jo.